Zdravím vás, Andlové, vítejte u mého dalšího videa. Na tohle video jsem se rozhodl, že si zahraju hru to nebo to, protože jsem se díval, že to natáčelo celkem dost YouTube, tak jsem se rozhodl, že to bych to taky mohl zkusit, takže uvidíme. A hned první otázka je, nehrát do konce života hry nebo neposlouchat do konce života hudbu. No, že mě jako, tady to je asi jasný, protože já spíš hraju hry, než jako poslouchám hudbu, takže ale je asi hudbu, teda asi hry, no 60%. A dobře, jdeme dál. Film nebo kniha? OK. Teď záleží jako, jestli jako já čtu knihy i se dívám na film. Já to dělám zároveň, že já si čtu knihu a dívám na film. Schválně mě napište do komentářů, co byste si vybrali vy, ale já asi kámo film. Kámo, 13%. Kámo, ale knihy byste měli číst, takže čtěte knihy. Děkuji. Zemřít jako paník, nebo zemřít jako bezdomovec. Asi bezdomovec. Taky, dobře, taky. Brunetky nebo blondýnky? Brunetky nebo blondýnky? Kámo, asi, kámo. To je těžký. Asi blondýnky. Taky, nic jste neviděli. Vidět vše rozmazaně nebo vidět vše černobílé? No tak teď to je těžký. Teď nevím, jestli je co je lepší. Jako nechtěl bych vidět nic. Ale když budeš vidět rozmazaně, tak já myslím, že uvidíš, jako budeš vidět aspoň barevně, než když budeš vidět černobíle. Ale asi těch černobíle bych dal. No, 79%. Super. Byt nebo barák? Asi. Byt nebo barák? Je asi barák. No, 17%. No to tak samozřejmě, že barák, že jo, než byt. Ale napište mě schválně do komentářů, co byste si vybrali vy. Adidas nebo Nike? Kámo, asi Adidasky, kámo. U mě, ale tohle je asi jakože, chápeme se, jakože takový stejně skoro. Jo, to je takový už vyrovnanější, ale jdem dál. Ne, to jsem našel omylem. Mercedes-Benz nebo BMW? Mně se líbí asi víc ty Mercedesy než BMW. Asi Mercedes. Kámo, víc lidí bavoráky. BMWčko. OK, tak dobře, tak jsem si vybral špatně. Miloš Zeman nebo Andrej Babiš? Kámo, co to je za otázky tohle? To se nemůže vybrat. A asi kámo Miloš Zeman, kámo. No jasně, kámo. Vpravo nebo... Co to je za otázky, kámo? Moje rada, když se vás někdo zeptá na pravo nebo levo, je to vždycky levo. Tak vpravo, dobře. Jak jsme to pokazali. Jdem dál. Zabít svého velmi roztomilého pejska nebo zabít svého nejlepšího kamaráda. Hele, asi, kámo, to je těžký, to jsou tak těžký, tady se musíte zamyslet, kámo. Přemýšlím asi toho pejska, protože s ním si tak, ale kámo, nevím. To je prostě jedno. Já myslím, že spíš bude, já nevím, ale jsem ve většině, super. Ale jsem jako se divím, že zabijou spíš pejska než no, tak zachránit sebe nebo zachránit stádo krav a 20 lidí. No tak kdybych zachránil sebe, tak si nic nestane. Zachráním stádo krav a 20 lidí, tak asi jako samozřejmě, že se... A tak když zachráníš
Počkej, já jsem myslel, že zachránit jako... To bys nemohl zachránit sám sebe a to bys zemřel. Já nevím, já chci, abych si vybral takto a to já nevím. Mít 2 životy... Víte, jasný, kámo. Bože, kámo, to je realita, tohle. Jdem dál. Ubisoft nebo Rockstar? Asi Rockstar, samozřejmě. Ale Ubisoft vydá Raymana, kterýho jsem hrál na PSku, takže taky. Ale asi být extrovert nebo asi improvert. Ale asi víc extrovert, Big Doctor nebo být... Já už jsem youtuber. Sice jsem neznámý, ale jako doktor je důležitější než youtuber. Ale já bych si vybral tohle. Být ve vztahu s někým, koho milujete, ale bude tě podvádět. No být ve vztahu s někým, koho nesnažíš, ale nikdy tě nepodvede. To je těžký tohle. Asi tohle je logické. Kámo, oni nepřišli na to, že když tě bude podvádět, kámo. No, já jsem hlasoval pro Česko. Promiňte Slováci, ale já jsem Čech. Do smrti poslouchat One Direction nebo do smrti poslouchat Justina Biebera. Kámo, Justina Biebera moc rád nemám, takže asi One Direction, ale napište mě rozhodně i vy. No samozřejmě, že jsem ve většině. OK. Tak to bych radši snědl švába. Pavouka bych nesnědl. Fuj. Být ve vaně plné hadu nebo být ve vaně plné pavouků. Kámo mě vadí, tak nevadí jak pavouci, takže hadů. Ale záleží, jestli bys byl třeba ve vaně plných jedovatých hadů, nebo pokud bys byla, tak asi těch hady. Ale prostě. OK. Já teď nevím. Chodit s někým, kdo vypadá na 12, nebo chodit s někým, kdo vypadá na 8. Kamu, kdyby chodil někdo, kdo vypadá na 12, tak byste byl, víme co, takže asi na 8. Jsou blázni, kámo. Ale dobře, hrát celý život jen hry, tak to je, kámo, jasný. Já se na filmy tak nedívám, ale když tak se podívám na nějaké. Kulka v ruce nebo ší v noze. To je těžký. Kámo, já bych nechtěl mít ani nic, ale když si to vezmeme, kdybys měl šip v noze. Já nevím. Ale až si šip v noze. Já to bych nechtěl ani jedno, já si prostě typnu. A byl jsem ve většině, jako kulka v ruce. OK. A to jsem zase nějak ukazil. Fotbal, hokej. Já hraju fotbal. A ne hokej. Děkuji za optání. Být celý život starý 40, být celý život mladý 10. Tak jasně, kam to je 50/50. Ale o nějakých 19 hlasů. Ale tohle je asi vyrovnaný. Nejvíc vyrovnaná otázka, kterou jsem tady viděl. Mít rodiče, kteří tě budou být, nebo být sirotek? Kdyby ti byli, tak kámo, to by bylo pro tebe špatně, než být sirotek. Takže asi být sirotek. Je jasně. Mít 3 malé oči, nebo mít 1 velké. Já asi, kámo, fuj, to si nemůžu představit. Nechtěl bych mít nic, ale kdybyste měli 1 velký oko, tak byste viděli jenom na prostě 1 stranu a když 3, tak byste viděli na švele, mě je cool mít 3. Jako jo. Chtěl bych mít 3. Ale jako nechtěl bych mít ani 1. Být zabít první ve skupině, být zabít poslední ve skupině. Tohle už se dostáváme. Bych byl první zabít, tak bych
nic, jo, tak bych prostě byl mrtvej. Kdyby byl zabit poslední, tak bych chtěl utíct. Aha, kámo, na to přišel. Si na to přišli i ti lidi. No, ti na to nepřišlo, to tam asi nebylo, ale není tam napsaný, že nemůžeš utíct, že jo. No, prostě jsem tam. Být bohatý, ale bez přátel, být chudý, mít hodně přátel. Kam přátelé jsou nejdůležitější, co máte, takže si toho važte. Být zpěvákem, zpěvačkou, nebo být hercem, herečkou. Jasně, že zpěvákem. Jako já bych nechtěl být nic. Bydlet sám, ale v malém domě a v chudobě, nebo bydlet na dosmrti s rodiči v luxusním bytě. Dobrý den. Let's play nebo vlogy. Já točím let's play, já netočím vlogy. Mluvit jen otázkami nebo mluvit jen hláškami filmu. To je jako kdyby. Jenom třeba, kdyby se ti, co chceš pití, tak třeba kolu? Jo, a když jen hláškami filmu, kterou neznám, něco okolo, takže asi mluvit jenom otázky. Dobře, tak oni asi znají víc hlášek než já. Opakovat vše, co slyšíš, nebo napodobovat vše, co... No jasně, že opakovat, kdyby jsi napodoboval, kámo. Takže se někdo kouří, abyste to napodobovali. Výborný. Hulk nebo Spider-Man, jasně, že Spider-Man. Ten je dobrý. Být na vozíku, mít kamaráda na vozíku. Kámo. Já bych nechtěl nic. A teď si musíš vybrat to asi být sám na vozíku. Já nechci jako, aby někdo trpěl, takže jo. To už bylo. Žít celý život v místnosti o 1 metru čtverečních, nebo žít celý život v prostorné místnosti, kde je pouze bílá barva. 1 metr čtverečních, kámo. To je jasně, že kde je bílá barva. A to je logický. No, jsme hlasovali chodit po 4 nebo skákat po 1 noze. Asi po 4 samozřejmě, jako po 1 noze to bych se všude zhroutil. Být slepý nebo být hluchý. No to já bych nechtěl být ani jedno, ale musíš si vybrat. Kámo, kdybych byl slepý, tak bych třeba neviděl. Ale kdybych byl hluchý, tak existují naslouchátka, takže kdybych byl slepý, tak to prostě neopravdu, ale naslouchátka ti aspoň trochu pomůžou. Takže, Big Brain. A co je dál? Vidět mrtvé lidi nebo žít jako zombie, kámo. Já jsem vždycky chtěla žít jako zombie. Takže jako zombie, to by bylo, no, dobře, no, nechtěl bych vidět mrtví lidi do Marvel nebo DC Marvel. Tady se neptáme. Zachránit nejlepšího kamaráda nebo zachránit svou přítelky nejlepšího kamaráda. Dobrý den, ale to bylo celkem vyrovnaný. Pardubice nebo Hradec Králové. Pardubice. Nevím proč, protože Pardubice prostě je kratší. Coca-Cola nebo Coca-Cola, kámo. Coca-Cola a oni mají radši kofolu, jo. Cože? No dobře. Uhoře nebo utopit, kámo. Obě jsou hrozný smrti. Tak to asi... já nechci nic, ale asi uhořec. No. Já zde jsem zase v menšině. Stolní počítač nebo notebook. Jasně, že stolní počítač. Sláva nebo peníze. Jasně, že peníze. Jako, když si vezmete, že peníze, tak si můžete koupit, já nevím, nějakou drahou věc a budete z vás slavnej, že jste si koupil třeba nejdražší věc na světě, chápeš, ne? Kámo, to se fakt někdo ptá. Jsem nějaký Míša, ne? Podívat se do vesmíru nebo podívat se na dno. Kámo, já jsem se chtěl podívat vždycky na dno. Ale i do vesmíru. Jako, ale na dně oceánu je tma, takže asi do vesmíru. No, ale je to... Ne, dobře, není to vyrovnaný. Jo. Nikdy nejíst nebo nikdy nepít. OK. Tak teď já nevím, ale
asi nikdy nepít. Jako obě je musíte dodržovat. Takže OK, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Díky mu, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte na like, odběr a jo. Uvidíme se u dalšího videa. Mějte se, čau čau.